Jsme ready. Auto, co, to je bylo dřevný zabrzdit. Jak o tom jela na píselnice. Takovou dráhu. To půjde na YouTube. Třeba u lesa pojedeš takového příkladu na Azem. Jeď na auto set, ty jsem taky jednomu vyhnul. Hele, ale čím dál jezdíš, jo. Čím dál. To je správný kopec slova. Ty věc vlastně. Jdeš. Ne. Tak se lítá.